Pachne to tady hřbitovem. Už půl roku cítím zárodní vůni. Ty, čudro! Proč jsi odešel z tábora? Cikáni už nejsou to, co byli. Nejsou. Koně vyměněj za zlato. I nůž, i duši. Pověz mi, čudro. Kdo se líbí vyzná v životě, hlupák nebo vzdělaný? Hlupák. Vzdělaný ovšem pochybuje. Lepší je být hlupákem, čudro. Čím víc moudrosti, tím víc bolesti. Co bych si měl zapamatovat, jestli se už neuvidíme? Nemiluj peníze, zradit. Nemiluj ženy, zradit. Ze všech vín nejopojnější je svoboda. Vstávej brzo za svítání a pamatuj si, že západ přichází ve chvíli, když už na něj vůbec nečekáš. Žij dlouho, Zobare. Dočkej smrti, až k tobě přijde sama. Čtyři králové. Na počest nového 20. století, pánové. Na vaše zdraví. Děkuji vám, šelbe. Zde, pane poručíku. Umíte tančit valčík? Vůbec ne, pane poručíku. Položte svoji pravou ruku na moje levé rameno. Rozkaz, pane poručíku. Propertium. Rozkaz? A jaké bude to 20. století? Je to zamotané, pane poručíku. Znamení zvěrokruhu si ostře protiřečí. Za 16 let nastane konec světa.
Bálinte, Co chceš? koukejte. Zbláznil ses? To jsi nemohl počkat do zítřka? Nemohl. Dneska v noci jsem rozestřel sítě, abych se dozvěděl, jaký bude nový rok. A teď už vím, že bude skvělej. Koukejte. Pane Balinte, na téhle straně Karpat podobný koně nenajdete. A na druhý taky ne. Posviť. Posviť. Erární koně neberu. Co pak jsou erární? Už jsem řekl, erární neberu. Nebereš, pane náš? No tak neber, zítra je odeženeme na jarmark do Sergu. A prodáme je za čistý zlato. Erární ne, dostáje. Počkejte. Ještě jste nám od minula nezaplatil, tak co? Ty mě vždycky zobade přimáčneš ke zdi v nepravý čas a nepovolíš. Já obchoduju poctivě, pane Bálinte. Poctivý obchod s kradenýma koňma. Já bych chtěl popřát tvým váženým hostům a tvojí rodině hodně zdraví. Děkuju mnohokrát. Do nového roku se nemá vstupovat se starými dluhy. Pojďme. Omluvte mě. Počkej až tady. Co je, líbím se ti? Moc ne. Pro zbytek si přijď na Velikonoce. Dobrá. Nezlob se. Nechám ti to taky bez arabský klusáky. Nestojí za nic. Měj se dobře. Бричка, мочура, беш пашма, коженько, мезе багава. Sesedni.
Ať je živé! Musíte je dostat živé! Rádele Brentele! Točte se dokola! Točte se dokola! Pusty koně! Pusťte ke všem čerkům! Dostanou nás! Všichni nás dostanou a pověsej nás! No tak jen pojď! Pojď si pro mě, pojď! No tak dělej, pojď! Tak si to ještě povíme, ale vysoko na dubový větvi. Vykašli se na koně, Zobare! Kašli na koně! Probijeme se k tise! Si nevěr, čavale! Drž hubu a toč dokola! Stykujte se nad koňma, dobytkové cikánský! Rány budou kolovat moje oči fialový! Budeš vyset! Hledatý, pověsíme tě za nohy, mizero! Ty budeš vyset! Prorazíme! Tropitkové! Chalku droko! Za nimi! Zastřelili frajera! Hej! Kdo jsi? Mně říkají Zobar. Co je to? Otoč se. Měsíční prach. Jako dítě jsem pil měsíční rosu. Lesní chrání střely se mi vyhýbají. To je vidět. Jejde vlále, den lesk se stípen. Jejde vlále, jde vlále. Dej dolů levou ruku. Únava odejde do země. Kdo jsi, Čajory? Jedeme z Haliče. V noci jsme projeli Karpaty. Jsou tam sněhové závěje, ale tady na Tise je léto v nejlepším. Nemusíš mít strach. Všechno přejde.
Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Çavaldı kınç. Zabaru, Maruya zabar. Zabar, hadi Zatracený kuchařů! Chodíš si svět, když nás zapomínáš. Dívej do zabaru. Hola, Rusalinko. Probuď se, husičko. Zobar přijel. Přivezl dárky. Jujko. Pověz. Sluší mi to takhle? Jsi škaredější než smrt. A naše máma? Ta byla krásná? Byla tak krásná, že ji ženský vyháněli z vesnic. Jak jen jí zahlídli, hned se křižovali. Byla nejkrásnější ze všech cikánek. Takže jsem taky krasavice. Jak jsi na to přišla? Všichni říkají. Rosalina, to je celá matka. Najdu ti malíře, aby ti namaloval matčin obrázek. Docela maličký. Dobrý den, táto. Lidi říkají, že z tebe teď veliký vzdělanec. Prej umíš číst a psát rusky, taky prej německy a polsky a rumunsky taky umíš. Umím, táto. Co je pravda, to je pravda. To já umím jenom číst lidem z tváře. Co myslíš, je to lehčí? Kde pak, táto? Ale je to mnohem prospěšnější. Na tvoji tváři teď vidím stopu smrti. Setři si. Kdyby to jenom šlo. Kolik už pod tebou zabili koní? 3. Já toho nechal, když pode mnou padl druhý. Nech toho taky. Nemůžu, táto. Nemůžu. Le čaraftu. Le tuky. Čadevlenca, zobar. Čadevlenca. Tave sasto. Tave sasto. Bachtuke prodrom. Lačodrom. Bachtuke zobar. Juliško, jak to dokážeš, neukápneš ani slzu? Nalevám do čpánu podle sluchu. I tvého koně poznám podle toho, jak mu snějí kopyta. Na tvoje zdraví. Na tvoje. Nezlobte se, kamarádi. Dávám to od srdce. S hlubokou úctou k vám. Rozhazuješ peníze, zbojníku. Oči se ti zakalily. Haralamby, otoč se pěkně ke stěně. Otoč se ke zdi. Zahraj nám dostaveníčko. Tady Julišce jako vypadl smutek na řasy. Ty jsi strašný nestyda, Lojko. Už bys měla vidět, Juliško, že co je sladké, to je nestydaté.
Jsem jako tvoje louka zobare. Přijdeš si jednou za rok, pokosíš trávu a odjedeš. Co je ti? Vždyť celý hoříš. Stůněš nebo co? Ne. Hned přijdu, přinesu čerstvou vodu. Kupte kohoutky, krásné kohoutky. Moc vychvaluješ, kupče, taky ukáž. Švýcarské hodinky, pane Cikáne, vemte si je, nebudete litovat, zvoní jako v ráji, jako v ráji. Ale nešahajte mi na to, pane. Čerstvé seno, voňavé, čerstvé seno. Nemůžete se vy nadívat? Švýcarské hodinky, zrovna pro vás, madam. Nebo snad pro kavalíra. Švýcarské hodinky, švýcarské. Čerstvé skopové, kupte si skopové. Čerstvé skopové. Kupte si skopové. Štěstí, co vás čeká, co vás nevine. Pojďte si Naschledanou, vajíčka. zelenina. No fajn, výborný. Teď mě. Tady jsou ty. A mě taky. To máte špatný. To má Pojďte, krasavice, pojďte. Ne, to já umím lecos, ale tohle nesměřím. Prodá se vraník. Vraný kůň ještě v chybě. Vraník na prodej. Co to je? Tak to vyber. Podívejte zuby. Zuby si podívejte. Pojďte, krásko. To vám mi nedám. Kdy mě zaplatíš dluh? O nic nepřijdeš. Tady je to, tady je to. Krasavice, budu ti hádat, samou první se dozvíš, který tráp tě dostane. Pěkný koníček, pěkný. Arabský klusák. Jo, vidím. Vzpomínáš, v minulém roce v Myškolci jsem od tebe koupil koně. Ode mě? Jo. Stůj. Barviším srstým goustem, herkám chcíplejm. Tu máš! Celý rok jsem na tebe měl žízeň. Pse. Tak pojď.
To nemá cenu, neblbněte. No tak pojď, jen pojď blíž. A takhle to už to vydá. Pozor. A dejte si Zabiju tě! Je to. No. Romové, proč se navzájem vraždíte? I taky nás na tom světě málo. Tak proč? Zachovejte klid, občané, zachovejte klid! Sundej ten košík, rozuměl jsi? Nemůžu, byla by mě zima. Zachraňte naše město před touhle spodínou. Pánové, zachraňte nás. S dovolením, pane četníku, vyřídíme si to s ním sami. Jak žádnou své vody! Člověk málem ode mě koupil hodinky. Je moje slípka ztracená. No, pojď. Kdyby bylo na mě, tak mu stáhnu kalhoty a napráskám mu. Nemám pravdu, drahá? Ovšem, že máš pravdu. A nebudu litovat ještě stříbrného tonaru, pane četníku, jestli ho pustí. Nevměšujte se! Vím, co mám dělat! Tamhle tomu by taky neuškodil výprask. Všichni jsou z jednoho těsta. Kdo z vás by mě chtěl napráskat, pánové? Okurky na prodej. Vy? Čerstvá zelenina. Vaše blahorodí, nesmí se krást husy, nesmí se krást preclíky, nic se nesmí. Z čeho má člověk na tom božím světě žít, vaše jasnost? OK, mazat, ať už tě tu nevidím, smrade. Hejbej se! Děkuju, nikdy ti to nezapomenu. Odkud jsi? Přišli jsme z Haliče, jsme tu první den. Děkuji, bratřičku. A víckrát neber slepice a husy. A co mám krást? Ženský a koně můžeš krást. Když to neumíš, nauč se řemeslo. Děláš nám ostudu. S touhle tlamou to daleko nedotáhnu. Jak se jmenuješ? Buča. Kdo je váš bulibače? Starý Nur. Němčo Nur? Jo, ten jak živ neumře. Poslíš, a kdo pak seš ty, bráško? Zobar. Neznáš mě? Lujku. Zobar. Haha, buď živ a zdrav, dokud ze mě nevychladne. Sokolíčku můj jasný. No ne, tak ty jsi doopravdy ten Zobar, doopravdy. Kde se tu bereš? A odkud? Poslíš, bráško, přijeď k nám na návštěvu, uděláš nám všem radost. Žijemkou se kotud táboříme tamhle na břehu Tisy. Cikáni jsou u nás frajeři, budou se ti líbit. To jen já se... takový hovado. Tu máš od srdce. A z čistý duše. Poslíš, bráško, a naše děvčata, to jsou živý ikony. Andale, dentro casinare, ma per ani sciuganane, Lori pava e pecinava, hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 dai, da, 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 hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 andro verdandro cosnane, ma per ani sciuganane, Lori pava e pecinava, hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 dai, da, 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 hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 andro verdandro cosnane, ma per ani sciuganane, Lori pava e pecinava, hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 dai, da, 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 hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 andro verdandro cosnane, ma per ani sciuganane, Lori pava e pecinava, hop, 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 je pasto che, je pas manche, hop, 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 dai, da, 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 hop, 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 je pasto che, je pas manche. Jedeš z cesty, čertová sebranko! Čej!
Vydat, co jste zač. Dobrý den, slečny. Vidím na vás, že jste moudrý, pane. Ale váš kočí je hlupák. Odpust, kočím, a mě taky odpust. Tady ti podávám ruku. Kdybys chtěla, můžeš mi hádat. Jestli bys chtěl, uhodnu tvoje jméno. Hádej. Aj, pane, všecko vidím. Antal se jmenuješ. Budeš žít dlouho, pane, ale nesmíš se na mě zlobit. Budeš mít tuze hořký život, protože tě sužují horoucí touhy, ale jsi, pane, jak z vosku. A dobrého mi nepředpovíš nic? Řekni kočímu, ať mi podá bič. Já tě teď povozím. No což. Aj, pane, já to říkala. Že jsi celý z vosku. Apolodore, dej sem bič. Počkej v hospodě. Ano, pane. Tak prosím, slečný, račte. Čajarle, nasedat! Pion! Pojedem! Přijď radši ke mně a zůstaň na statku. Nic ti tam nebude chybět. Pán mě chce za služku. Ne, ne. No, vem si ho, bratě. Jeď s větrem odol. Dobrý den, vaše excelence. Právě jsme dostali z Paříže pozoruhodné modely. Poslední výkřik módy. Pojďte dál, jen račte dál, vaše excelence. Račte dál, vaše excelence. Zaga yo madre dalsa
Jak mi do tě jen spatřím, Zovare, rozháří se všecko jako svátek. Tvoje oči jsou dvě světelné studnice. Náš tábor je teď silný. Vrátil se Čudra, vrátil se Danilo, stará vojna. A jizvy na jeho těle mluví o vojácké udatnosti. Přivedl sebou i dceru, Radu. Nad naším táborem se rozzářilo štěstí. Pověz nám, Zobare, něco od srdce. Odjedeš, ale tvoje slova s námi zůstanou. Manga v tutti lestar. Nechy, bejt, bráško, Lujku, nechy. Přivede tě do záhuby a nikdo tě pak už zachránit nedokáže. Před ní tě ani já nezachráním. Juhu! Nechy, bráško. Ona je vědma. Nevzpomínáš si na mě? Ne. Byla jsi to ty. Měla jsi takové 4 cůpky. Ne. Léčila si mě měsíční trh. Ne. Jedem.
Já jsem z Křemene, Rado. Jako tahle hora. To je hezké. Co je hezké? Moc hezky mluvíš, ale špatně lžeš. Jezdíš na herce. Přivedu ti bílou kobylku, prudko, neskrotnou, jako ty. Ale já tě zahubím, poznamenám tě, zničím tě. Ale... Tu klisnu si beru pro sebe. Ostatní jsou vaše. Jsi ztracený, bráško, ochočila si tě. Dráhoka mi naše. Ach, vy krasavičky. Jedem. pověsíme. Nejpozději zítra. Ale dneska si každý z vás může na jeho hlavě vydělat. Slyšíte, cikáni? 100 zlatých dám za živého a 50 za mrtvýho. Nedotýkejte se jeho veličenstva císaře France Josefa II. Pane strážmistře, císaře se nedotýkejte. Kde je Lůj Zobar? Kde je Zobar? No, vy taky nevíte, kde je Lůjku Zobar? Rozstřílíme vám tady všechny ty vaše největší koně. Kde je Lůjku Zobar? Tak slyšíte, cikáni, 100 zlatých dám za živýho. Nesaj na kola. Tobě to platí. Nesaj na ty kola. Co bych nesahala? Ty rachuta. Já ti dám. Ty dokonce škrábeš, cikánská kočko. Pane veliteli, nedotýkejte se imperátora France. Se vám služba. Vrať se ty. Čemu se směješ, ty huso? Nejsem Husa, jsem Zobarova sestra. Vy jste hlupáci, lidejte si ho kde chce. Áňo, co? Jmenuji se Rusalina. Ještě si na mě vzpomeneš. Rusalino, kde je tvůj bratr? A vy jste věděl, pane četníku, já taky začnu krást koně. Chytíme tě a pověsíme. Nechytíte. Proč myslíš, že nechytíme? Jsme s bratrem měsíční rosu, střela nás nezasáhne, země nevydá, les ukryje a noc zachrání. Pane strážmistře, našel jsem Napoleona. Pane strážmistře, našel jsem Napoleona. Palbě připravit! Nestřílejte, pane strážmistře, prosím vás. Nestřílejte. Nestřílejte. Já vám vydám syna. Já vám vydám Lujku Zobara. Proč jsme se tak štvali? Přišli jsme pozdě, Márenci. Jsou pryč. Dolče, barbaři. Dolče. Jsou blázni, nebo co? Ne, kde pak, to jsou umělci.
nosu. Je to 2 dny, co tábor dotáhl. Vydali se směrem k průsmyku. Jako kdyby chtěli přejít do Haliče. Dobrá. Zbytečná cesta. Pojedete k Bálintovi. Peníze, co dluží za besarabské klusáky, jsou vaše. Co je, bratře Zobare? To už se chystáš na onen svět? Rozdělíte se s Bubuliou. Ach, vytřesuj penízky do posledního groše. Zobare, já o tohle nestojím. Vezmi mě sebou do Haliče. Souhlasíš? Ne, bratře Bubulio, ne. Zajeď do mého tábora. A dej to sestře. Chrání, bratře Bubulio. Tak ber. No, napijem se na rozloučenou. Co je s tebou, bratře? Chystáš se umřít, nebo co? Ta ves bachtálo. S Bohem. Až tě omrzí, tak se vrátíš. Buď zdrav. Tak běžte už, běžte. Synáčku můj. Odpusť. Jste Lujku Zobar? Jsem. Zatýkám vás. Ruce nahoru. Vstaňte. Na každého jednou dojde. Správně, bačo. Hlídej mi klesničku, já se vrátím. Spolehni se. Odevzdej šaty té slečně a hluboce se jí pokloň. Rozumím. To je pro vás, slečno, prosím. Jen vstaň, panáčku. Netrap se tak. Vstávej, tak vstaň. Dej mi svoji dceru, Danilo, anebo ji prodej. Dám ti za ní, co budeš chtít. To jenom u vás u panstva je všechno na prodej, od prasat až po svědomí. Mizerové. Tak proč se těm mizerům vtíráte do přízně, vaše blahorodí? Odpust mi, promiň mi to, vojáku, nechtěl jsem tě urazit. Ani tebe, ani jí. Zvyk je železná košile, pane. Já tě přišel prosit, tebe cikána, a ty? Kde je tvoje šlechetnost, vojáku? Nemám na šlechetnost, vaše milosti. Nic nemám. Mám jenom dceru, Radu. Nic víc nemám. Ach, pane, udělej mi něco pro potěšení. Co by to mělo být? Uděláš to? Udělám. Vážně? Ovšem. Ať si Buča oblekne ty šaty. Bučo! Oblek si ty šaty, do toho! Šaty! Jsem s nimi, to bude paráda!
Přijeď ke mně na statek. Zítra. Přijeďte všichni. Promluvíme si. Tu máš vojáku, to je pro tebe. Jmenují se Sidali, Antal Sidali. Bučo, vrať pánovi peníze. Rychle. Proč? Pojď sebou. Odpusťte, že jsem tak smělý, pane, ale vy jste hodný a moudrý člověk. Počkej. Nikdy už jsem nechodil, nic si s nima nezačínejte. Mají blíž k nožům než ke slovu. No, vždyť to sám vidíte. Můj syn, nejvyšší nám přikázal, abychom pečovali o duše bližních, ale ne tady na zemi bude spasena duše člověka. Ty jsi, můj synu, jedl chléb zločinu a pil víno kradené. Víš ty vůbec, otče, jak sladce to kradené víno chutná? Kdo jsi? Ďábel anebo slabomyslné dítě? Jsem zobar. Největší zloděj koní pod sluncem, důstojný pane. A více mi nemáte už co říci? Chtěl bych jet domů. Se všemi se rozloučit. Pohladit koně, plivnout jim do tlam, aby zaržáli. Ani douše kradeného vína by neškodil. Zachraň jeho duši, nejmilosrdnější náš pane. A tělo taky. Důstojný pane, poproste Pána Boha o moji záchranu. Já vám přivedu nejlepšího koně na světě. Otevřít? Otevři. Pozdraven buď, bratře mlináři. Jedu si pro peníze, pane, pro peníze. Samozřejmě s tím laskavým dovolením. Pro jaké peníze? Ty, co nám patří. Starý dloužek, bratře Balinte, víš přece. Nejsem tvůj bratr, pamatuj si. Dokud se nezlob. Zobar nařídil, abych za něj vyzvedl dluh. S tebou jsem žádné obchody nevedl, tak s tebou nemám co účtovat. Nejsi moc laskavý, bratře mlináři. Místo, aby svítal hosty a zval nás ke stolu. Co? Nemám čas na hloupé hovory. Poslyš, bratře mlináři, když nedáš peníze, odvedu ti koně a prodám je za tisou. Rumun muculu. A třeba se pak ani svejk nedopočítáš. To mě zase neznáš. No co, tak si odveď. Přepočítal ses, pane. Aj. Tady jste, moji miláčkové. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Krasavice moje čtyřnohý. Tohle je mi víjeno. Na tohle se můžu i oženit, vy moji junáci. Pojedeme domů. Ty jste mě lumpové zabili. Schovej ho a v noci ho odvezeš do Tisy.
Nemáš radost, že jsem přijel? Dobrý den, cikáni. Dobrého hosta vždycky uvítáme. Pane, prokaž nám čest. No tak, lidé dobří, já se k vám obracím jak k sobě rovným. Mám čisté svědomí před vámi i před Bohem. Dovolte mi, ať se s ní ožením. O všechno se s vámi rozdělím. O všechno. Jsem velký boháč, Danilo. No, Stařešinové, proč nic neříkáte? No tak, dcerko, to se týká tebe. Odpověz. Hodně štěstí přeju, pane. Uvaž to sám, pane. Tvoje hnízdo je pro holubičky a hrdličky. Co by ze mě bylo, kdybych se v něm usadila? Dlouho jsem přemýšlel, Rado, než jsem se rozhodl sem přijet po třetí. Neměl jste k nám jezdit, pane. Přeju vám dlouhý a šťastný život. Kam teď půjdeš? Na kraj světa, pane. A proč? Abych se zas vrátila. Co vy jste vlastně za lidi? Co pořád chcete? Ale vůbec nic, pane. Vůbec nic, jen volnou cestu. Na cestu. Nezlob se, pane. Čas tě vyléčí. Já tě proklínám. Proklínám tě. I celý tvůj rod až do konce tvých dní. Proklínám. Odpust hříšníkovi, Bože milosrdný. Bubeníci by tu měli být ve zlatých kamizolách jako za starých časů. Viděl jsem popravu v Magdeburgu, ach, to přece byla podívaná, fantastické. Bezmála korunovace. U nás je všecko odporné a triviální. Jsme provincie, pánové. Pořádně člověka oběsit ani to nedokážem. Udání píšou od jak živa s pravopisnými chybami. Místní krasavice si mastí kadeře husím sádlem. Pane městský starosto, musíme číst rozsudek. Ale prosím vás, nechceme přece pověsit Koperníka, ale zloděje koní. Pusťte mě tam! Prosím, pane starosto, dejte mu milost. Prosím, pane starosto, prosím vás. Odvést. Prosím. Ne, ne, smilujte se. Pochodím, hoď! Raz, dva, levo zatočit! Zastavit, start! Přestaneš kýchat, lotře? Okamžitě přestanu, pane starosto. Okamžitě. Prodejná kůže. Pane starosto, to já jenom kvůli vám, aby vás nerozčiloval tím svým kýcháním. Násvíďte mu, ať ode mě odstoupí. Já to udělám sám. Výborně. Nechte ho být. Nechte ho být! Vaše rozkazy, pane starosto? Skončete to co nejrychleji. Rozkaz. No, fešáku, jdeme. Mejdlo,
Chceš? To je dobrý, věř mi. Schovej si ho pro sebe. Pane starosto? A co má znamenat tohle? Já nevím, pane starosto. A kdo ho sem přivedl? Nemám zdání. Odvést! Rozkaz. Odveďte tu herku. No tak, střílejte! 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 Ke mně! Kancelářský krysy! Líný zadky! Osožrouti! Fuj, děkuji ti, pane Bože. Ochraňuj moji hříšnou duši. Bobulio. Bobulio. Jaj, mera, dali mera. Aj, čižana so staré. La bara brigata. Aj, la ne voja. Jaj, šohatra mere, la mamma che chave. Cai, biri, te terai. Pegai par nilu uma. Jaj, magmo, mamo, magmo, lebo te chavenge. Terai pekai parnihu. Ay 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 ay. Zobere. Sekej, čudo. Já jsem ti přivedl bílou klisničku.
Podívej, Zobare. Vychází pořád to samé. Byli jsme 4. Zdálo se nám, že nám celá země leží u nohou. A už zabili. Talimon jako by se do země propadl. Teď je řada na mě. Tak. No tak se na to podívej. Všude na tvojí cestě jsem já. Tady je cesta. To jsi ty, vidíš to. A křížem krážem po tvé cestě já. Parádní fajfka. Polský pán mi jí dal. Že prý jsem zlatá holka. Všichni jste zlatý. Za zrnko zlata si navzájem prokousnete chřtány. Ale 2 z vašeho tábora se Bůh ví, proč přidali k nám. 2 naši ničemové se přidali k vašim ničemům. A co, když jsem doopravdy celá ze zlata? Co? Ty se máš náramně ráda. A koho mám milovat, Zobare? Kdo by mě miloval tak, abych zazvonila jako ocelová čepel? Hej, nekuř tady. Proč ne? Jsou tu svatí. Před svatýma se to nesmí. A proč jsou vlastně svatí? Protože moc trpěli. Žili a trpěli, chápeš? Vida, ale já taky trpím. Kdybys věděl, jak já se trápím. Takže jsem taky svatá. Zobare, rozdělej oheň, musíme se usušit. Nedívej se na mě tak, Zobare, nedívej. Hlava by se mi zatočila. Nikdy jsem nikoho nemilovala. Ale tebe miluju.
pak miluju svobodu. A svobodu miluju víc než tebe. Ale ty nemůžeš žít beze mě, Lujku. Stejně jako já bez tebe. Staneš se mojím tělem i duší, Lujku. Tvoje slova jsou jako sítě, Rado. Rozprostíráš je přede mnou. A kam se hnu, zapletám se do nich a padám. Co když je protrhnu? Co bude potom, Rado, co? Co pak si slepý, Zobare? Celá země je zapletená do sítí. Každý rozestírá sítě. Někdo chytře a čestně, někdo lstivě a sprostě. Nikdo neunikne ze svých sítí. Dočkáš se mých polibků a laskání, Zobare. Ach, uvidíš, jak tě budu vášnivě líbat. Zapomeneš na širou step a dusot kopice zprotiví tvým uším. Zítra se mi pokloníš jak starším rodu. Pokloníš se mi k zemi před celým táborem a políbíš mi pak moji pravou ruku. A tehdy se stanu tvojí ženou. A potom přijde naše noc a přijdu k tobě, celá nahá, jako ve chvíli zrození. A znovu se spolu narodíme, Lujku. Pojď ke mně blíž. Bolest mojí lásky sváže tvé myšlenky, sváže tvé srdce i ruce, které mě budou hladit. Pij. Nemusíš se mě lekat, Lujíku. Nelekej se. To víš, já kdysi byla krásnější než tvoje Rada, věřil bys to? Kde je? Kde je Rada? Utekla ti tvoje Rada, utekla ti, miláčku můj, ujela ti. Jakmile vyšlo slunce, vydali se všichni na cestu. A co tu děláš ty? Čekám tady na první jinovatku. Natrhám si byliny a vydám se potom za nima. Trávy, které uvadají, můj milý, se pokaždé naplňují jedem. Kterým směrem jeli? Musí jet přes průsmyk. Táhnou do Bukoviny, tam se utáboří. Aha, to je marnost. Všecko je marnost. I tvoje trápení je marnost nad marnost. Já ti uvařím lektvar. Vypiješ ho, zocelíš se a zapomeneš na Radu, zapomeneš na ní. Ach, Zobare, ženeš se do jisté smrti.
Co chceš nalít? Nechci nic. Odpočinu se a půjdu. Dobrá, jen poseď. Dneska si chodí lidé jen posedět. Zatracený pátek. Co je s tebou, Zobare? Proč jsi smutný? Tak běž, umej se. Vstávej. I'm a surrender. Matedy. No tak se probuď. Hej, krčmáři, nalej mi víno do 4 měchů a přivaž je k sedlu. Jak si přeješ, Zobare? Máme dalekou cestu. Pije, Romále. Roma
Dovedeš mě k ní. Budeš mým družbou. Zapomněl jsi. 3 zámky jsem ti přikázal nosit sebou. Jeden na ústa, jeden na srdce a 3. na své myšlenky. Zlámal jsem zámky. Dovedeš mě k ní. Heba. Heba. Ty, Zobare, jsi dávno zvykl krotit koně. Ale měl jsi štěstí na koně s beránčí povahou. Správně. Máš pravdu. Poslouchej, Danilo. Divoký kůň potřebuje ocelová udidla. Dej mi dceru za ženu. Vem si ji, Zobore, jestli to dokážeš. Co se má stát, tomu neujdeme. Není na světě kůň, na kterým by člověk ujel sám sobě. Beru si tě za ženu, Rado. Na svou čest. Před tvým otcem, před našimi bratry a sestrami. Hej, nasadili úzdu, tento umí s koňma. Hlupáku. Jak to hlupá? Ještě se uvidí, kdo nad kým vyhraje. Poslechni, Rado. Nevzpírej se moji vůli. A pamatuj, já jsem svobodný člověk. A dál budu žít, jak budu chtít. Rovale, dejkhen za uvarovu. Zobare. K čemu tohle všechno je? K čemu? Nestydíte se? Dneska jsme jenom, běžte se. V sedle se držíš o hodně lépe, Zobare. Dávno odvykl z říšné zemi. Proč to ženská všecko děláš? Řekni, proč to děláš? Je to můj nejlepší kamarád. Prosím vás, pomozte mi. Klid se odtud, troubo. Tenkrát v noci jsem nahlédl, bratři Romové, do svého srdce. A poznal jsem, že už v něm není místa pro starý bludný život. Že v něm žije Rada. Jen ona. Rozhodl jsem se tehdy, bratři Romové, poklonit se jí až k zemi. Přikázala mi to, aby všichni viděli, jak si její krása podmanila Zobara, který si dříve hrával s děvčaty jako orel s kachnami. Zobare. Neodcházej, Žudro. Podívej se, jak se Zobar teď vaší Radě pokloní až k zemi. Mluvil jsi rozvláčně, Zobare. Nevadí. Nepospíchej. Takhle je to se mnou. Bratři. Ruku. Ruku. Ne, Zobare. Pokloň se mi až k zemi. A políbíš mi pravou ruku, jak jsme se dohodli. Ruku. Zobare! Hej! Maminko. Věděla jsem to. Danilo! Danilo! Rado. To jsem nechtěl.